Děti mám tři. Tři děti. Aha, to jsou. A jak jsou kluci, holky? Pak promiňte, půl na půl, teda respektive ne, jedna. Čajíček, když je vám tak špatně. Smedem? Prášek, ne. Ne, prášek, ne, děkuju. Ne, dobře. Kdybyste něco potřeboval ještě, tak řekni. No, já bych potřeboval džus, barunko, jo. Jo? Jsem sice zdravej, ale žíznivej, takže. To jsem to. No. I vy máte jméno? Ten medíček. No, medíček. Já bych si dal džusíček, barunko. Čili vy máte tři děti. Tři děti mám, jo. Jestli si chcete nějak intenzivně léčit, já můžu dělat přestat? Ne, já si můžu. No. Já přemýšlím, že jsem tady viděl jeden díl, kde teda, no ale tak on zase nebyl nemocný. Tak. Kdo? A ten Turek. To nebyl, no, ten se přišel oslavovat. Ale... Tak no, počkejte, špatně, aby jsme no, to dodělali. Ne, tady se nemá nikdo špatně. A jo, dobře, já. Se má každý dobře. Čili tři děti a jak ještě jsme neprobrali, jestli jsou to kluci, holky nebo ty poměry 2 plus 1. Ty poměry jsou 2 plus 1. 2 plus 1. Politici mluví o dětech jak o bytech, jsem si všiml. 2 plus 1. Politická příslušnost, tak to vy jste? Já jsem. To já mám. Unie ale svobody. Jako? Jo, takhle, Unie svobody. My říkáme mi takhle. No jasně, lidi, ale ono se to čas, víte, jak se... US, jas. A teď mám tady pár otázek takových. Vy tam pořád tak koukáte. Ne, tak já... Tak nám řekla si jedna tady. Koušete si nechty? Ne, ty si nekouš nechty. Ne, nebo obecně? Ne, obecně ne. Obecně ne. Pane Filipe, hrál jste si na doktory? Když jsem byl malý? Ne, než už mi řekněte, hrál jste si na doktory? No, už si nespomínám. A nevylučuji. No, nevylučuji. Jako nevylučuji. Hrál jste si na doktory? Vylučte. Myslím si, že i to se mohlo stát. Mohlo, a vy se tváříte, kdyby to bylo něco ošklivý, jo. No, protože jsem nestačil přečíst další otázku. No tak? Právě, já si všiml, máte takový pronikavý pohled, ale... Já jsem si hrál na doktory, to bylo to nejhezčí, na co jsem si hrál. S kým jste si hrál na doktory? Asi s různými spolužáky. Jo. Spolužáci samo o sobě v češtině nerozlišuje, jestli to byly kluci nebo holčičky, takže říkám spolužáky. Já jsem si hrál holkama, tam je to nerozlišené. Já to rozliším hned. Kolik vám bylo let? Zhruba, to nemusí být přesně. No tak záleží na tom, tak takový to ušní, krční jsme dělali. Jo, byste si to tak rozlišili. Jste šel koncepčně. Nejdřív ušní, krční, aha. Tak to jste dělali kdy teda zhruba? To byla šestá třída? Šestá, aha, no a kdy jste se dostali dál jako? To já už tak přesně si neumím zařadit. No odhadněte zhruba, no. No tak ještě na té základní škole jsme zkoušeli nějaký rozvinutější formy. Jo, takže jste se dostali na internu potom. Teďko další otázka. To se vám bude líbit dneska. Potíte se? Když jsem nemocný, tak to léčím po ceně, jinak moc ne. No teď se moc nepotíte, takže to jste jenom chycený. To se moc nepotím. No a když jsem se napudrovaný. Jo, a jinak se nepotíte? Jinak se moc nepotím. Jako vůbec ne? No tak když třeba běhám, nebo no, nevím, no. No tak, a tak někdy se potíte. Aha. Někdy. Dobře. Dle situace, můžete tam napsat dle situace. Můžu si představit politika, který řekne, že se v životě nezapotil. Ale co proti tomu děláte, když se potíte? No, tak záleží na tom, jestli mi to vadí nebo nevadí. To já tak rozlišuju. Vám to nevadí, když se potíte? No tak třeba když někam běžím, tak mi to nevadí, tak minimálně mě to nepřekvapuje. No to vím, a když doběhnete a jste spocený, co proti tomu děláte? Máte na to tak podle toho, když doběhnu třeba domů, no tak se jdu osprchovat. No, když doběhnu třeba někam jinam, tak... Sprcha, dobře. A když doběhnete někam jinam, třeba do Senátu, do práce... Tam je jaký sprcha mimochodem. Jo, takhle. Ale ne, ale tu nepoužívám. Že tam ráno doběhnete a dopoledne se sprchujete. Aha, no ale máte ještě nějaký jiný způsob, jak to řešíte? Tak jiný způsob... Když není sprcha. Když není sprcha, tak počkám, až to přejde. No takhle, no tak já vím, jak to přechází. Tomu se říká, až to uschne, že? No. Pardon. Dobrý den, pane poslanče, já to nemůžu poslouchat tady ty řeči o tom, jak se potíte nebo nepotíte, já bych přešel rovnou jo, ten by potí lepší otázku. Můžete mi říct, kolik se bere v opozici? Přijde na to za co? Třeba za tenhle televizní pořad nic. No tak to ne, to... Já myslím, do politiky, jako za politiku? No. No za opozici se bere míň, protože je tam míň funkcí. To a... už jo. Teda takhle, podle toho, jak za kterou, že? Takhle, dřív to bývalo, že za opozici se bralo míň, protože to bylo bez funkcí.
Teď podle toho, když jste za normální opozici, tak je to pořád bez funkce, když jste za smluvní, tak je to víc, protože je to s funkcema. Jo, ale já jsem v opozici zadarma třeba, že jo. No a to je váš problém, že jste to nevědnal. Já vím, ale to jenom jsem si tak přepočítával. Děkuju, tak to jsou konečně otázky, jak si do pořadu. No, dobře. Lhal jste rodičům? No tak, já vím, že normálně nelhat teda, jo. Jsi začal tak jako, co s tím? Tady, tak já jsem, stranická direktiva je normálně nelhat, že jo. No ale to až po té době, co jste to je právě, no, to je až, no, to je dva roky, bylo volno. Předtím to bylo víc klidu, no. Byl klid, no. Tak když to jinak nešlo, no. No, takže lhal jste rodičů? Pouze v krajních situacích. No, jasně. Což je třikrát, čtyřikrát za den přihodí, jo. Teď mám otázku pro vás, to se vám bude líbit. Lžete i dnes? Ale víte, že to je ten známý chyták. Když odpovím ano, tak nevíte, jestli náhodou nelžu, když odpovím ne, tak nevylučujete, že jsem vám zrovna zalhal. No to jste si takhle zatopil sám, já jsem se stál. Jestli dneska lžete, já vím, jste přišel s touhle teorií, tak si sám teď odpověst. Ne, já jsem chtěl zaavizovat, že moje odpověď je relativní, že? Jo, tak ale takže já myslím, že ve výjimečných situacích. Ve výjimečných, aha. Co jsou výjimeční situace? To jsou takový, ze kterých se nejde dostat jinak. Jo, takhle. Například třeba. Myslím v politice, dejme tomu, ať nejdeme něčeho seriózního. Ne, v politice ne. V politice ne? Ne. V politice ne? Co ne? Ne? No ne, tak takhle. No si nevím představit, v politice nelhat, co bych tam dělal vůbec. Nebo to je to, čemu se říká pak ta diplomacie a tak dále, že jo. Ale, takže v politice jenom, když to nejde jinak? A v politice to většinou jde jinak. Jo? Jo. A jak to jde? Co si no, ty čajík? No ne. V politice to jde většinou, že se počká, až se někdo přestane ptát, nebo že se člověk... Jo, to známe. Nebo až to usne. Až to usne. Že? Chcete medíček ještě? Já jsem si dal, ale ono mi to není splatný, protože nemám říčku, víte, tak ale nedělejte si s tím starou. Dobře, tak já už se na ten medík vykašlu. Pane Filipe, jak vy jste zajímavá osobnost, protože vy jste měl takový zvláštní dar, vy jste byl v KDU, že jo? S. Tam jste vlastně KDS. Tam máte špatný bod, ale já to ne, já si to jenom pletu ty partie. Co je zase? Bohužel nemám lžičku, ale když tak aspoň... Lžičku na sušenku? Ne, na čaj. Ne. To bylo na zamíchání. No. No tak děkuju. Něco. To je možná vždycky. No. Ona někdy úplně ztratí glance. Tak vy jste byl v KDU, KDS. No já vlastně, vím. U těch křesťanů. A tam se teďka porazil vlastně... Ježičku. Pardon, ano. Ty jsi hnal, jste hnal, hrná, děkuju. Nechce se. Mě třeba bolí v krku, nemluvím o tom. Jo. No. Jako prase mi bolí v krku. Tak víte, že tady se říká Sarajevo a... No jo, tak to se říká, ale... No. Jak mu to bylo tenkrát? Já jsem to četl tady různě v těch materiálech. Který? To víte, to se píše různě. To. No takhle já nic pozor, nevím, já čtu jenom noviny, že jo. No, tak to noviny to, píšu, tak co jim říkáte. No. Nevíte nic. Tak pojďme si říct, jak to teda bylo. Jsme tady já oba. Jsem to myslel tak obecně, že jo. No tak obecně. Čili volá Ruml, jo, nebo jak to bylo? Zavolal vám Ruml, že už to má dost? Jak jsem to četl tady v těch matroších? No tak nějak poráno. Když už nějaký články, tak říkal, že bychom měli nějak zareagovat. Zareagovat. No. No a mě by zajímalo, protože pak se říkalo, že jo, část lidí, že jste Klause zradili a část ne. Ale vy jste mu volali přece, že jo? My jsme mu volali. No. Bral to ten telefon? No ne, to je, rozumíte, to je ten osudový moment. Volíte ještě. Vycítejte. Já vám to přisunu k blíž, abyste se nad tím nerozptiloval. Ale... No to pomáhám to. To právě, já jsem říkal, podívej, to nemůžeme udělat. Chcete trošičku, já jsem ji nebolizoval. Ne, děkuju, ale tak sušenky jsme dělali. Nebo je to lepší, protože pravá anglická jinak je to suchý. Čili ale... jste mu volali, on to vzal? Nepočkejte, to nebylo ještě složitější. My jsme mu, hlavně to byl totiž zlomový moment, my jsme říkali, jestli se ho nedovoláme, tak to nemůžeme udělat.
tím medem, je to hnus. Ale ne. Dobrý, ale klidně si dejte ráno. A kolik máme času? No vím, ale povědejte. Tak počkejte, ne. Řekněte, pane Pilipe, když jste mu volali, no, a říkajte si, když se mu nedovoláme. Když se mu nedovoláme, tak počkáme, až přijede. Když se mu dovoláme, tak uvidíme. Tak mu to řekneme. Jo. Tak mu to řekneme. No. No a my jsme ho nikde nemohli sehnat, až jsme se dovolali tehdejšího ministra vnitra pana Vodičky, aby nám řekl telefon na ochranku. A přes tu ochranku jsme se udovali. To byl zlomový moment pro víc lidí, včetně pana ministra Vodičky, protože on díky tomu, že se dověděl, že mu voláme, tak taky přijel. Aha, jo. To se to neměl dělat možná, ale udělal to, tak, ale to byl individuální osud. Pokud jde o ty celkové, tak ty spočívají v tom, že jsme se dovolali. Uh-huh. Řekli jsme mu, že se nám zdá, že situace je vážná a že na ní budeme nějak reagovat. A my jsme mu řekli, my na ní budeme nějak reagovat. My jsme mu řekli, jak na ní budeme reagovat. Jo. Tak, tak. Aha, a co on? On říkal, slyším. To už někdo říkal v nějaký knížce tohle? Jaký pilot nebo někdo takový? Já nevím. To ale někdo to všechno říkal. Se to zřítilo všecko, no jak to nějak poslední, co řekl, slyším a pak to spadlo. Ale to si pletu s nějakým letištěm. Ale on říkal, slyším a to bylo všechno, co říkal? Pardon, měli tady ty sušenky. To já zase, když se soustředím na vyprávění, tak si nechám rušit. Ale no, myslím, ne, tak, že říkal, v zásadě. Ale neříkal vám, počkejte, pánové, nebo kluci. Ne. Ne, takový. Ne. Ní? Jenom to jako vzal na vědom. Ale on to bral rumle, jo, ale co mi tak povídal. Je takhle, on si mluvil. Nebo si rumle. My jsme neměli takový ten, aby to mluvil na místě, co takhle, tak jako jenom říkali. Jo, takže, aha. No, tak no a vlastně... pak začaly další věci a pak to dostalo se do té podoby knižní téměř. Mm-hmm. S tím Puncem toho Sarajevského a tak dále. No, my mimo jiné, to vás možná bude zajímat, my jsme se na celou tu věc zeptali vašeho kamaráda a kolegy pana Mlynáře. Jo? Na tu věc s tím Václavem Klausem? No, nebo s tím Lepánem, ne? Ne, na tu věc s Sarajevem, aby jsme se na to podívali, víte? My jsme se ho na to zeptali. Pane Millere, totiž Mlynáři, já moc dobře vím o tom vašem kamarádičkování s Pilipem. Víte, který to je? Ten, co chtěl vyhodit ze sedla Klauze a nakonec vyletěl sám. Co vám takhle mezi čtyřma očima o tom půčíku řek? No, ono se vám strašně těžko mluví. Jasný, tomu rozumím, to zůstane jenom mezi námi. Co on vám teda řek? Na to mám takový příklad, že to je jako chystat se na první soulož. Že to můžeš stokrát a pak je všecko jinak. A teď zase k věci. Vy se mi tedy snažíte naznačit, že ten Filip uvažoval i o křesle předsedy ODS? Že jo, je to tak. Já to věděl. No. Takhle podrazit kamaráda, no. Ale proč mu to teda jako nevyšlo? Když vypustíte zvíře z klece, tak se prostě začne chovat jinak. To bych řekl na omluvu těch lidí. Ale který zvíře myslíte? Myslíte Pilipa nebo Klauze? Mimo jiné, neříkal vám Pilip, kdo v tom ještě kromě něj a Rumla jel? U Václava Havla, když jako druhý příklad, tam také byly některé takové náznaky už dávno a teď také trošku je jsou víc vidět. Prosím vás, tak ten v tom měl taky, no tak to je skantové zvíře teda. Jak se vám ten pučík líbil? Pro mě to byla úžasná zkušenost, protože přes noc se vyhoupnout na vrcholek a pak zase jít rychle dolů je hrozně užitečná zkušenost. Ale no tak to vám věřím, teď vy jste taky zvíře. Mě vždycky zajímalo, vy jste byl ministr školství nejdřív, že jo? Jak nejdřív? Ne, nejdřív, no, když jste začal být ministrem. Tak, jsem začal jako první ministr jste byl školství, že jo? Jako. A pak jste byl financí. A mě vždycky zajímalo tohleto, ona je vždycky ta diskuse, že vlastně ministr je svým způsobem politická funkce, že on je zodpovědný za ten rezort, ale musí mu rozumět, že jo? Jak to je? Ne, mě tam zajímá, víte co? Že člověk přejde ze školství na finance. Jaký to je za prvé pro toho, kdo přejde? To znamená, vy jste na tom školství řešil ty věci spojené s tím školstvím. Tomu rozumím, nebo tak si to představu. A teď přijdete na finance ze dne na den a začne úplně jiný svět, jo? Nebo nezačne? Nebo jak to tam je, když jste ministrem a změníte ministerstvo? No tak úplně jiný svět nezačne. Teď já byl dlouho ekonomickým náměstkem. A tak když jste byl ekonomickým náměstkem, tak jak vám šlo to školství teda zase? Ale na školství jsem byl ekonomickým náměstkem. Jo, správně, a to já nevěděl, čili byste byl takový ideální na oba tyhle ty obory. Ale třeba kdyby vás šoupli do kultury, tak šel byste tam? To by šlo pro kulturu, umí každý byl v divadle. Do kultury jako na ministerstvo kultury. No.
To by záleželo na tom, že jo. A to je dost plebsko. Ale ne. Ne, je to dobrý, jo. Já nevím, teď to dostává, až přijde, že jo. Dostál, nechce přijít, ne? Nechce přijít? A proč myslíte, že on nechce přijít? On jinak chodí hrát do televizí hodně, ale... Sem nechce. Teda já mu poslal s modrým pruhem před volánku, takže... si to plete s nějakou estrádičkou tady. Ale tohle je úřad. A proč myslíte, že on nechce přijít? On chodí s maskou na tu vládu, jakože je vtipný, že jo. To já nevím. Třeba myslím, že to je nějaký předepsaný úbor, jsem chtít s kravatou a ne šálu, myslím, že on je jako hodně vtipný, ale tohle je moc vážný pořad pro ně asi, ale nevím. Nebo proč myslíte, že Dostál nechce přijít? To já nevím, já jsem Dostála tak neskoumal. Ne. A znáte se s Dostálem? No tak já ho znám. Jo, to řekněte já ho znám mu, že... Jako novinář, že... Já ho budu od vás pozdravovat. Ne, že ne, pozdravovat ne. Že mi ho sem dostane. Že se ho divím. Teďko mám takový kvíz, který musíme projít. Ten je ale velice jednoduchý. Jaká je průměrná rychlost zvuku? Rychlost průměrná zvuku je asi 1300 km za hodinu. No já jsem myslel, obecně stačí říct strašný fofr. Teďko, jaká je průměrná rychlost světla? To je daleko větší. Pak je strašný fofr, správně. A teďko, jaká je průměrná rychlost přijímání zákonů v poslanecký sněmovně? Průměrná. Bo něco menší. Bo něco menší. Než ten zvuk, to bychom neslyšeli a jako, ale... neviděli, kdyby to bylo stejně se světlem a se zvukem, jako s těma zákonama, aby jsme tady chodili potně a v úplným tichu. Koušete si nechty? Velice. To on takhle kecá? To on takhle kecá, ne? A byli bahal, že ne? Když budete rozumná, koťák. Jo. Barunko, prosím vás, teďko přijde Kateřina Dostálová, jo, která dělala manekýnu, tak když tak si vemte něco na nervy. A hlavně tady uklidte ten bordel potom Pilipovi, kdybyste byla tak hodná. Jo? Jako no, teď? No teď, než přijde Kateřina Dostálová. Byste byla laskavá. No. Tady čajíček ještě. Máme jenom dvě ruce, ne? Další, prosím. Dobrý den. Posaďte se u nás. Dobrý den. Dáte si džus? No, oni nemusím. Ale dejte si. Barunko, džus, prosím, tady pro. Myslíte, že ho dostanu? Pani dostal. No, rozhodně. To já vymůžu i násilím, když na to přijde. Ale, paní Dostalová, tak já bych s váma prošel nejdřív tady ty základní údaje, už sem jde. No. Dobrý, jako, prosím. No. Jsme měli takový malý personální řízení. Ale něžně, jako přátelsky, kolegiálně. Skvělý, děkuji. Takže příjmení Dostálová. Vy jste nějak příbuzná s Dostálem? Ne, nejsem s ním příbuzná, byť on tvrdí, že mě jako dítě vozil v dětském kočárku. A já říkám, že to není pravda, protože můj otec je nesmírně zodpovědný člověk a nikdy by takovému bohémovi a muži, jako je pan bývalý režisér Pavel Dostál, dítě v kočárku nesvěřil. Myslíte? Ale je pravda, že se známe opravdu takhle. A jako na to přišel, že vás vozil teda? To on takhle kecá? Jako? To on takhle kecá, ne. Čili nejste s ním příbuzná? Nejsem s ním příbuzná, já ho mám ani mě nevozil. No, já mám předvolanýho, víte? Jo? On se mu sem nechce, no. Takže jsem mu poslal předvolánku. Nás je hodně dostal, do ručenku. Na té Moravě. Dobře, Kateřina je vaše křestní jméno. A vy jste vlastně stejně jako on z Moravy, že jo? Z jednoho města, z jednoho města. No. Tam byl nějaký možná ohnisko, nebo co tu dostalo. Tam se dostalo hodně Dostálů, zřejmě. A ani nejste jako rodově nějak vzdáleně? Nejsme, přiznám se, jsem potom ani nepátrala. No tak to mě všechno působí. Myslím, že už když se na nás podíváte, tak jo, i vizuálně si myslím, že... Ne, to je pravda. A jakákoliv oddělenost od něj na mě působí velmi sympaticky. Takže, dobrý. A teďko, politická příslušnost. ODS. Jak byste se vůbec dostala do ODS?
Co vás tam motivovalo? Jak jsem se dostala do ODS, já když, a teď tady přede mnou byl Ivan Filip, tak když jsem viděla Ivana Filipa s Rumlem a viděla jsem, jak probíhá Sarajevo, tak já mám pocit, že mám silně vyvinutý smysl pro fair play a mně se to nezdálo fair, to, co ti pánové udělali, a tehdy jsem se rozhodla, že vstoupím do ODS. Máte tam nějakou funkci? A teď jsem se stala před 14 dny členkou oblastní rady. Aha. A vy jste dělala takový... Teď jsem se stala... Protože jsem nikdy žádné funkce v ODS neměla, ani jsem po nich netoužila, a teď se to tak semlalo, že jednu mám. No, a v parlamentě? V parlamentě mám funkci a jsem místopředseda petičního výboru. Petiční? Ano, petiční. A co on dělá tam, ten petiční? No, řeší petice. A chodí nějaký? Chodí řada, no. Jo. No, no. A kam to házíte? My neházíme, my je řešíme, my na ně odpovídáme, děláme veřejná slyšení. Čili odpovíte a pak to teprve vyhodíte. Ne, to se archivuje. Archivuje se to. Aha, pozor. Já bych se hned zeptal, jaký je případek za toho místopředsedu petičního výboru? To mě strašně zaujalo, protože já kdybych to půjdu politik, jako to bych měl teda eminentní záležitost. On miluje příplatky, víte. Já vám to určitě neřeknu přesně, ale nějaký 1000 to je. Jo, mohla byste mi to napsat, jestli se stydíte to říct. Já se nestydím, ale já to opravdu nevím přesně, je to kolem 4 nebo 5 tisíc korun. Si to dohledáme. Dohledejte si to, já si myslím, že to je veřejně přístupná informace, takže... No, to je petiční. Takže je to nezajímavé, to a za nějaký výbor je víc? Já si myslím, že je to všechno stejné. Jo. U všech výborů. Tak to je ten petičák dobrý. Já jsem potom nikdy nepátrala. Jo. A ten petičák je dobrý, bude tam nehroze žádný maléry, že jo? Nebo jsou tam nějaký maléry? Jako, že jaký ty politický střety? Jaký maléry máte na mysli? No ne, tak někde se můžou hrát o peníze, že jo, v nějakém tom výboru, nebo jak to rozděle. Tak o peníze se hádají všechny výbory, když se projednává rozpočet. I na petičáku? No. No, na petičáku se dělá například rozpočet úřadu vlády, takže tam samozřejmě to je velmi zajímavý rozpočet, on se poslední dobou o 100% navyšuje každý rok, takže se tam o ty peníze hádáme, no, my to chceme dát dolů a proti a nám to dávají nahoru, kluci to dávají nahoru, no. A to se dělá na petičáku. To se dělá na petičáku, no. To je dobrý výbor. No. A jak je maskovaný petičák a dělá rozpočet úřadu vlády, že? Je to tak, no. To je dobrý. A vy jste ještě v mediální komisi, že jo? Ano, jsem členka mediální komise. Vy jste zamlčela, jsem si sám vyhledal. Tam to není honorovaný, tak jsem předpokládala, že vás to nebude zajímat. Ne, to by zajímalo. To není honorované. To není honorované, to je, tam je to jenom o práci, no. Když bych se stal poslancem, tak bych samozřejmě mohl iniciovat zvýšení příplatků, že jo? To můžete, já si myslím, že byste to neudělal. No, to tím jsem si jistý, že bych to udělal. Teďko mám tady takovej pár příjemných otázek. Koušete si nechty? Ano. Ano. To je sympatická odpověď. A co s tím pak děláte, když je okoušete? Nemyslím s těma okousanýma kusama, ale s těma, co zůstanou. S těma, co zůstanou, ty obyčejně vyhodím. Nemyslím, že vám zůstanou na ruce. Co mi zůstanou na ruce, tak ty zapiluju a pak se to snažím je zamaskovat. No. Dobře. No, to děláme stejně. Můžete jít zase něco nás spojuje. No, to nás spojuje. Bychom si mohli vyměňovat nechty. Potíte se? Taková neelegantní, no, ale tak... No, samozřejmě. Jo. No, tady byl Filip a ten tvrdil, že se malem nepotí, že? Co si myslíte o Filipovi vůbec? Víte, že lhal? To jsem se ho taky ptal, jestli lže? No, já si myslím, že jo, že lže, že každej se potí, ne? No, hodně lidí se potí, když lžou. No, to pravda, ne? Ale čili vy se potíte? No, jasně, jo. Občas, no. Občas? Aha, co proti tomu děláte? No tak samozřejmě osobní hygienu. No to je krásná odpověď. Jsme hodně podobný. Můžete na to odpovědět jenom tak řádově. Jaká je průměrná rychlost zvuku? To musíte říct přesně to číslo. Nevím, opravdu nevím. Já vám napovím, strašný fofr. Teďko, tohle je velmi podobný, soustředíte se. Jaká je průměrná rychlost světla? Nevím. Je to překvapení, ale je to taky strašně fofr. A třetí, třetí otázka je, jaká je průměrná rychlost přijetí zákonu v poslanecké sněmovně? No, tak průměrná.
tři měsíce až půl roku. Jaký to je individuální, to je zvláštní, jak u kterého zákona. K přijetí zákona, jo. Mhm. No od při prvního čtení po poslední závěrečné třetí čtení. Jo, když to teda přijetí zákona, projde. Tak řekněme ty dva až tři, půl roku asi tak maximálně. Půl roku maximálně. Jestli se dávají ještě možná, přerušuje se to projednávání. Třeba no. u mediálního zákona, tam jednáme o tomto zákoně už 9 měsíců. No a jak to bez mediálního zákona? Pořád nikam nedobrali. Jak to dopadne? Tam jsou ty verze, ta Dostálová, že jo? A pak tam to... tam jsou verze Učenová. Jedna ministerská a mně no. přijde docela pikantní, že poslanec vládní strany podává protinávrh proti svému vlastnímu ministrovi, ale já bych to nechala, ať si to vyřeší pánové sociální demokracii sami, nicméně já mám pocit, že ten návrh pana poslance Kučery nepsal pan poslanec Kučera. Jo, ono to vypadá, že obsali ty lidi, co mají televize, že? Přesně tak, no. Ale, no a tak co myslíte, jak to dopadne? Já nesouhlasím s tím postupem a vůbec s tím změněním, jak ten zákon vypadá. Otázka je, jak na to budou reagovat mý kolegové. Hmm. A co říkáte vůbec tomu mediálnímu trhu tady? Dobrý? Vás to rozesmálo? Mě to rozesmálo, no. Mediální trh tady, já si myslím, že tady moc mediální trh není, že tady jsou takové stojaté vody. No, tak tomu stavu médií. Co tomu tak říkáte, nebo... No, víte, co tomu říkám? Já bych chtěla, aby tady měli příležitost všichni, jako kteří by chtěli na té mediální scéně fungovat a mám pocit, že to tak příliš u nás nevypadá, že se tady konzervuje stav stávající a příliš to není o té rovnosti příležitostí a to je to, co mi chybí v tom zákoně, pane poslanci Kučery. Ale já jsem čet někde v novinách, já nic jiného celkem nemám k dispozici. Tak můžete chodit na ty komise, no, to byste měl k dispozici. A novináři o tom neinformují dobře, o těch komisích? Tak vyberou si to, co chtějí zveřejnit, jo. Že? Už slyšel byste tam určitě řadu věcí, které třeba je zajímavý. No to já tam zaskočím. No, ale já jsem čet někde, což mě přišlo úplně úžasný, že by se měli automaticky prodlužovat licence těm, co už je mají. To znamená, oni to mají do smrti. Jako. No, já to považuji za naprosto skandální, že no to v tom návrhu dokonce je. Je to v návrhu zákona, že? Je to v návrhu zákona, já jsem vám řekla, že s tím nesouhlasím a budu proti tomu vystupovat. No, tak to už jsme velmi ostře, no. Já to považuji za nehoráznost, já osobně si myslím, že by si se ty licence měly dražit. No. Protože no, to korupční prostředí, který kolem toho vzniká, to opravdu. A taky se tenkrát přece neříkalo, že to je na dosmrti, že jo? No, neříkalo, no. Tak to já si myslím taky. Jak se vám líbí Knížák? Jak se mi líbí Knížák jako umělec, anebo no, jako člověk? No, zkuste oboje, jako Knížák, jako umělec, jako člověk. Jako umělec? Jako umělec mám ráda jeho sochy a kresby, a nemusím všechno teda z jeho tvorby. A jako člověka si ho nesmírně vážím a mám líbí se mi řada jeho názorů, čtu jeho články v Reflexu. No. A jo, vážím si ho. Tak my jsme se zase jeho zeptali na vás, tak se schválně na to můžete podívat, jo? Pane profesore, galeristo, řediteli Umělčák, ale znáte paní Dostálovou, taková celá pěkná poslankyně za ODS? Tak já myslím, že ona k vám jako chová docela úctu, teda úplně jistý si tím jako nejsem, co? Tak já proti tomu vůbec nic nemám. No, tak ani já bych neměl, ale teď pojďme rovnou k věci. Co si o ní myslíte vy jako o ženě? To, co to reprezentuje, to já nějakým způsobem vyznávám. To znamená, jsem někde vpravo. No tak to je mi celkem fuk, kde jste, ale co byste řekl tomu, kdyby vás třeba navštívila Faťasu a dělala vám model, vy byste jí modelovali, no jak to tam tak končí v těch Faťasech. To mně připadá trochu nemožné, víte? Že jo, já si myslím to samý, no ale dejme tomu, kdyby si dala jako říct. Tak nevím. No nevím, tak... Buďte sakra chlapne, tak je to v podstatě takový filmový příběh, jak taková mladá krásná se starým sešlým, znáte to, ne? Tak já jsem ten film neviděl. No s vámi je tedy domluva, ačkoliv ono je to jedno. Teďko bychom si udělali, paní Dostala, takovou zvláštnost, my tady děláme vždycky takovou zkoušku, to asi znáte, takovou scénku, kde bychom si vyzkoušeli, jak byste se občansky vypořádala s takovým... legračním problémem, ale skutečně ne. Vy jste tak udělala, jako že tomu nevěříte, ale to se můžete spolehnout. Já bych vás jenom poprosil, jestli byste byla tak hodná, mohla si tady sednout. Můžu si to tady vedle. To si tady nechte. A jestli byste si tady mohla sednout, a teď si představte, že jste ve své galerii
A tady přichází starší, nenadaný mazal, který, když tak si můžeš říct, tady to paní Dostálový, v tomhle má skicu opravdu hrozných mazanin. A jste se nějak zamotala do mikrofonu, chcete s tím pomoct nějak? Dobrý. Je teda netalentovaný, nenadaný, když tak si Boris si takhle přisedí. Necháte mě to posoudit samotnou, jo? Ne, vy mi to předem říkáte, že je to mazal. Tam důležitá věc, je to mazal. Je to hrozný, jo. Ten člověk je bez talentu. Chudák. Vy byste mu měla decentně naznačit, že jak si o to zájem nemáte, ale má to jeden zádrhel. Je to Václav Klaus. Prosím. No, mám titulovat pana předsedu, pane předsedo? Řekněte pane profesore. No. Pane profesore, víte. Začněte takovým tím, to je fajn, no. Že malujete. Vy jste mě velice překvapil, tedy já jsem věděla, že máte velmi široký záběr v řadě oborů, disciplín, ale že malujete, to je pro mě naprosto něco nového. Musím říci, že jsem nesmírně potěšena tím, že jdete za mnou, jako za odborníkem teda. Že se mám vyjádřit, zda uděláme tu výstavu, nebo neuděláme. Já si myslím, že tak závažné rozhodnutí bych rozhodně neměla teda řešit pouze já sama. A že bychom tady měli se pobavit třeba s panem profesorem Knížákem taky o tom, jakým způsobem a které prostory by byly třeba vhodné, protože já nevím, jestli zrovna tato prostora, kterou já vládnu jako galerista, je tou nejvhodnější pro prezentaci tady těchto děl. Tady jízdárny. No, víte, když se podíváte, ten prostor je poměrně malý a toto je opravdu, si myslím, že by si to zasloužilo. To je pravda. Belvedere. Prostor, kde opravdu i novinářská obec. Jo, a mě to a bohatě dále, stačí, vy jste velice zdatná. Jo, to je vaše, já jsem si chtěl říct, že jsme děkuji. Zprávy pro ty, kteří už nechtějí nic slyšet. Silná generace českých herců pomalu opouští scénu. Gros je s pistolemi spokojen. Ivana Lenda víc než tenis baví svírat muchu. Předci Indiánů pojídali nepřátele. Pořadatelé olympijských her v Sydney rozdali 25 tisíc prezervativů. Dánové řekli euru ne. Tajci učí tancovat opice. Si učí pracovat opice. Ta Karmotejl opustil vládu. Macek by při demonstracích střílel. Jo! Ale Češi stále dávají přednost lásce. Barunko, nechtěla byste jít uklidit na dvůr teďko? Ne, to nechtěla teda. Další, prosím. Dobrý večer. Večer, posaďte se u nás. Já vás u nás vítám, pane Chaune. Říkám to správně, Chaune? Ano, Některý mě říkali před pořadem, že to je Chaune, jako. Je, ale já jsem si to počeštěl. Jo, čili můžu napsat příjmení Chaune. A
A to je nějaký zvláštní... Pardon, to už jsou vyřízení klienti. Jo, to jsou vyřízení klienti. Ano. To je český jméno? Chaun je jméno zvláštní, nevím. Můj otec byl velký recesista a jo, takhle, že to je tvrdil... Jako žert, to, není to žert, je tak žert osudu, ale tvrdil, že kdysi ve středověku jsme byli rabínská rodina, že to byl nějaký rabín Chauín. Ale pak mi zase říkal jiné věci, že jsme přišli z Turecka, takže já jsem postupně přestal pátrat. Dobře. No každopádně křestní máte Igor, že jo? Uh-huh. Politická příslušnost? Nestraník. Nestraník. Dobrý. Teďko, koušete si nechty? Velice. Takovou tu... Ale ne přímo nechty, ale takovou tu kůžičku kolem nechtů. No nevypadá to, he. No prý si všimněte, že mám ruce schovaný pod stolem. Ne, se vytahujete, ale moc jako to není vojetý. Dovolím si, dokoli, jestli máte kolonku, ještě při jaké příležitosti si koušu nechty, tak zejména... No nemám, ale můžu si vytvořit tu kolonku. Já myslím, že se může hodit i na příště, při akčních filmech. Při akčních filmech, jo. Kdo to lítá teda. Na plátně i v hledišti. Kdo to po vás luxuje potom. No. Čili to přijde někdo domů, říká, Igor se asi dívá něco akčního, podívej na tu hromadu. Máte pravdu, něco v televizi. Možná, že jsem už poprvé takto identifikováno tu vaděček v českých a pražských kinech. Aha. Teďko tohle je zajímavá otázka. No, tady byla Dostálová, se taky koukáte? Koukám se na ty potenciální manželky. Jo. No. Teďko taková, tady byla Kateřina Dostálová, asi taky kouše nechty. Kdybyste se na mě chvíli soustředili. Nemůžu, já nevěděl, když přijdu do kanceláře, že máte tolik sekretářů. Tak se vykoukáme společně a pak bychom se věnovali. No tak dobře, já se teďko takhle přesunu na chvilku. Je to hrozně rozptýlo, jak vy půl koukáte. A víte, jak mě to rozptýlo, já se chci soustředit na váš dotazník a tady takovýhle auditorium podivný. Jo, tak já tady, samozřejmě mám taky, já jsem tady mýval sekretářku, ale dneska jsem jí dal volno. Mimo jiné, jestli to vám udělá radost, byla tady Kateřina Dostálová, taky si kouše nechty. Jo. No, a Filip Hal, že ne? Teďko tady taková lehtivá otázka, potíte se? Ne, naštěstí se nepotím, vydrží mi triko i mnoho týdnů. Čili pro vás, pokud jde o výměnu trika, tak podsední je takový stěžejní jako parametr, jo? Ano, ale nepleťme si to s výměnou kabátů. Ne, to ne, ale čili, pardon, můžu se zeptat, vy se vůbec nepotíte? Já se skutečně téměř vůbec nepotím. A když tak pouze... s tím někde na vyšetření? Nebyl, já si dovolím upřesnit, já nepáchnoucím způsobem zvlhnu. Jo. Aha. A... Na to, že to je nepáchnoucí, máte nějaký potvrzení? Nebo jste přišel na to, že si jako necítíte sám sebe, jo? No. To nemusí tak úplně být. Jo, tak teď jste mě teda poprvé znejistil a trošičku jste mě si to posoudit, nasadil brouka do hlavy, ale není vyloučeno, že jestli tady ještě budu chvilku sedět, tak to můžeme posoudit všichni společně. Jo, tak já vám včas řeknu. To já vám když tak hned řeknu. Dobře. Já jsem se chtěl zeptat, co proti tomu podcení děláte, no tak to jste vysvětlil tím trikem v podstatě. V kolika letech jste poprvé spal mimo domov, ale nemyslím s družinou nebo se školou, myslím takový to vědomí, nedostavení se domů. Já jsem byl takové to matčino dítě, vymazlené, v podstatě mi to zůstává do dneška. Tak vás vymazlila z baráku, jo? Bohužel ne, já jsem byl skutečně takové to dítě napojené na matčin element, takže já jsem naopak... velice trpěl, když jsem se někdy ve třetí nebo v páté třídě poprvé dostal na takzvanou školu v přírodě. No ale to já nemyslím. Já myslím, když jste byl mimo domov jako tak. No já jsem říkala... se poprvé dostal mimo domov já na té škole v přírodě. Já jsem na začátku říkal kromě těch případů. Aha, tak já myslím, jsem... to, když jste byl mimo domov, v tom smyslu, že maminka říkala, kde je Igor? A Igor nebyl doma, že? Tak to bylo až někdy, když jsem začal pít alkohol, opil jsem se, nedošel jsem nahoru do čtvrtého patra a usunul jsem dole ve sklepě. No a kdy to zhruba bylo? Jako myslím, kolik vám bylo let? No tak já patřím naštěstí do té generace, která nebyla zasažena drogami, nebyla zasažena, a to teď myslím vážně, těmi takzvanými různými pervitíny a jinými pokusy, takže na mě zbývalo pouze to pivo. Takže my jsme s tím pivem začali opravdu ve 14, v 15 letech, pěkně, jaksi pyšní na to, že nám ten výčepní dá. Jo, že vás jako takže přesně tak a já jsem rád, že v naší generaci pouze bylo to pivo. Zajímavý jste pro
řadu lidí tím, že jste jedním z iniciátorů té slavné akce nebo výzvy Děkujeme, odejděte, že jo? Jaký jste byl iniciátor jako toho? Tak my jsme se setkali při 10. výročí v kavárně Slavie a tam za okny chodili ty lidi s těma kytkama, s těma svíčkama a my jsme ucítili velice intenzivní potřebu dát něco najevo. Takže tam na místě vznikla myšlenka, že ti lidé, kteří sedí u stolu, takže prostě dáme něco dohromady. Já jsem odjel domů a asi za 3/4 hodiny nebo za hodinu jsem se vrátil s tím textem, který pak byl označen jako text plný vykřičníků, emotivní text. Tam jsme to na místě podepsali a vlastně k našemu velkému překvapení se tomu dostalo toho mediálního ohlasu, ale hlavně asi jsme prostě vystihli něco, co si lidi mysleli a vlastně strhlo se to takové to, měsíční nebo téměř dvouměsíční běsnění kolem výzvy Děkujeme, odejděte. My tady máme takovej rozhovor, který jsme si natočili, to jsme si popovídali s vaším kolegou Pánkem, ten dělal s váma výzvu, že Děkujeme, odejděte. Na co balil Báru? Pánek. No. To nemá, udělali jsme si takový rozhovor s ním po vás, tak se schválně mrkněte. Šimpane Máku, teda Šimone Pánku, vypříjte tu vaši výzvu thank you, goodbye, so long and how are you, nebo jak se to jmenuje, prostě odejděte. Vymysleli s tím chaunem hlavně ze závistí a kvůli prachu. Je to pravda? It's all right? Ano, ne. Yes, no. Tak ano, ne, nebo ano? Ne. Já myslím, že to strašně jednoduchý. No to je jasný, že to je jednoduchý, it's easy, ale vy prostě kvůli prachům blbnete lidi ideálama. Co jste si myslel, čeho dosáhnete jako? Já jsem prostě měl obavu, že se ze mě stane kariérní politika, vlastně tak trošku debil. Tak debilem se vám zachtělo být, debil. A jak takový politický debil vypadá? Budu trošičku, je to trošičku vulgární, ale někdo, kdo se nesere. Ale nebuďte vulgární a nebuďte prase, fucking. A vy si myslíte, že s váma to bude lepší, nebo co? Ideálnímu stavu je daleko, že? No tak to si myslím. A vy si myslíte, že jako na to máte dělat třeba prezidenta, nebo co? Pánek for prezident? Mám o sobě hrozně vysoký mínění v něčem, což je někdy dobrý, někdy samozřejmě špatný. No tak o to vaše mínění ani tak nejde. Spíš to vypadá, že s tím čaunem vám jde hlavně o prach. To prostě bude absolutní vlastně přetvářka, protože mě to vůbec nezajímá. Fakt jo, tak to já vás budu volit. Bye. Co vy teď děláte? Teď vám tady odpovídám a pak, když se pravděpodobně ptáte v širší, obecnější rovině, tak se pokouším něco se sebou udělat, být o něco lepším člověkem, než jsem doposud a můžu mluvit ještě hodinu na toto téma. Ne, já jsem právě se chtěl zeptat, jestli vy chcete, abych se vás ptal, co teď děláte, myslím v tom širším slova smyslu. Máte pustit co se klip? Sebou děláte a tak dále. Tak ho pustíme. Puste ho. V jednom chudém království žili 3 bratři krkavci. A tady je máte. Šimon, Martin a Igor. Za hodného krále Václava vládli zlí poradci. Revolucí je chtěli svrhnout krkavci. Táhněte to! Bych vás mohl poprosit, že byste se tady posadil, pane Chauné, a představte si takovou situaci. Líbí se vám určitá žena, vy máte tu šanci využít toho, že jste filmový režisér, vy jí slibujete, že byste jí případně angažoval, o tu věc jako takovou vám nejde, jo. Jedná se o nějaký lehký porno v brazilské produkci, ale vy říkáte, že se jedná o psychologický film.
na to byste chtěl získat tu ženu a já bych vás chtěl poprosit, jestli byste to mohl vypracovat tak, aby jsme neminuli tu tradiční větu, jestli budeš rozumná, koťátko. Prosil bych tady barunku, to vám v podstatě hodím tak perlu. Tak sedne tady to takhle naproti. A nechcete vedle? Nechci. Chcete naproti, chci dívat. Dobře, tak tady máte tak barunku a vy si dávejte velký bacha, jak to budete hrát. No jo, furt. Tak já zaprvé ještě předešlu, mimo barunku, že jsem se k filmování dostával tak oklikou, tak složitě, že si ho vážím natolik této profese, že jsem čestné slovo na to nikdy žádnou dívku nebalil. Tak, dělejme vzich. Tak. Takže, slečno Báro, jsem rád, že se s váma setkávám a chtěl bych říct, že teda jsem shodou okolností jako režisér, točím nějaké věci a je mi to poněkud žinantní, protože vy jste velmi půvabná dívka a mohlo by se teď zdát, že co vám budu říkat, by mohlo souviset s tím, že vás jako balím nebo že vám nabízím nějakou roli. Ne, to mě nenapadlo. No, ale většinou třeba to tak někoho napadá. Abych vám chtěl říct, že točím teďko film. Pokračujte, já jdu na skle. Točím teďko film, kde je třeba, aby krásná mladá žena řekla, jak byla ta věta, pane Krauzi? Cože? Ta věta s tím koťátkem. Když budete rozumná, koťátko. Jo, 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 jo. A tam je velice krásná role, ona teda nemluví. Ta dívka je slepá, je chromá, je připoutaná, na invalidní vozejk a v konci toho filmu se sjede, rozjede ten její vozejk, tak jako ve slavném Eisensteinově filmu, rozjede se po schodech vily, spadne do bazénu a topí se a v tu chvilku tam má nádhernou větu, když budeš hodná, tak uvidíš, koťátko. Do sáhá voděnka, samému králi.